Potřebujete peníze, nemáte žádné nemovitosti, ideálně byste si chtěli půjčit co nejvíc a možná ty peníze mít možnost nikdy nevrátit? Pokud ano, na náš rozhovor se dneska určitě nedívejte. Dobrý den, Ireno. Dobrý den. Já vás zdravím, Irena Puršová. Zdravím. Já jsem začal trošku netradičně, většinou říkám, proč se mají lidi na náš rozhovor dívat. Mm-hmm. A myslím si, že ti, co hledají to, co jsem na začátku říkal, tak se asi... Nedívaj. Tak se nedívají. Ty nechceme. My jsme se seznámili přes LinkedIn, protože ano. Já jsem reagoval úplně původně na váš článek, který se věnoval tomu, že si lidé často půjčují peníze ano. na nějaké projekty a pak ty peníze nevrátí a přesto to neznamená, že by museli být lumpové a že by to od začátku mysleli špatně. Já vás nejdřív představím, protože to bych chtěl doplnit. Vy máte na LinkedInu, ano. na profilu napsáno business developer, ano. konzultant, ano. paragraf 15 na klíč, ano. dluhopisová emise, správa klientského kmene, správa majetku, venture capital, private equity. To znamená pro všechny, dneska se bavíme o penězích, jak je získat, jak je ideálně vrátit, co pro to musím udělat, jaký jsou rizika. Ano, dá se to tak říct. Já bych možná začal tím, než se zeptám, co přesně je vaše mm-hmm. práce. Jak je to s tím vracením těch peněz a to, jestli to ty lidi od začátku myslí jako ve zlým, nebo jak jste to myslela? Ten článek? Já jsem to myslela tak, že vlastně většinou, když někdo přijde s nějakým podnikatelským záměrem, že by chtěl spravovat cizí peníze nebo že by chtěl rozjet nějaký projekt, tak ty lidi nepočítají s tím, že by to mohlo vyjít. Jo, ve smyslu... Nemyslím si, že Janata a spol jako někdy mysleli, že by ten je, ta jejich myšlenka mohla narůst až jakoby na úroveň nějaký miliardy třeba nebo dvou. Ale zpravidla, že si řeknou, hele, je tady nějaký vehikl, který nám legislativa umožňuje. Teď vlastně zjistí, že to funguje a teď jim ten business model bobtná. Až vlastně zjistí, že už to nezvládnou sami, musí hajrovat lidi, musí školit zaměstnance, musí standardně fungovat ne jako nějaký projektový manažer toho, co umím, ale musím splňovat pozici toho CEO. A ta investiční divize je tam jenom jedna část. A vlastně na tom ty lidi skoří jako nejčastěji, protože vlastně oni neumí postavit tu firmu. Oni třeba umí vydělat na nějakým menším objemu peněz ten výnos, který slíbili, nejspíš, ale pak, když se ten biznis přesně jako rozroste na úroveň ne 6, 7, ale 8 místných jakoby čísel, tak to nezvládnou. Takže to je spíš manažerský selhání to, toho, že to neumím nastavit. Za mě, podle mýho názoru, nebo mých zkušeností, co jsem měla možnost vědět, věřím tomu, že se mnou si někdo dovolí nesouhlasit, je to naprosto v pořádku, tak za mě je tam ta kompetence velkým důvodem, proč spoustu těch věcí skončí v defaultu. Mm. Jo, že vůbec neví, jak... Když bych to řekla blbě, půjčím si peníze, něco s nima vydělám, podařilo se mi to, teď prostě potřebuju asistentku, teď účetní, teď vlastně zjistím, že potřebuju ještě jinou firmu, protože se mi tam rozpadá, tady mám plácovský režim, tady neplácovský. Když před někoho řeknete holding, tak je to pro něj sprostý slovo. A vlastně ty lidi pak jako už nechápou, že prostě přesně tak, že pak po odečtení daní, a prostě nákladů na zaměstnance a všech jakoby dalších věcí, tak jim prostě kolikrát jako zbyde velký červený číslo a ne ani černá nula, ale že fakt jako jdou do toho mínusu. A pak druhá věc, že ty lidi to pak jako tlačí silou, a než aby řekli, hele, to jsem nezvlád, tak prostě už to neuřídím, tak to zastavím. Potřebuju pomoc. Potřebuju buď pomoc, anebo tu firmu zlikviduju. Prostě vyplatím lidem ne 100%, ale třeba 70%, 60%. Hmm. Prostě už mi asi jako nikdo prachy nedá, ale jako, že by mě někdo chtěl jako zabít, to asi jako ne. Ale nejhorší jsou jako ty lidi, co se jako propodnikají jako až na tu nulu. Jo? Ale ono to není lehký jako vystoupit z té zóny ono a říct, lehký, protože... přišel jsem o ty peníze. Ono to tak stejně skončí, protože za ty 3 roky akorát ta díra bude větší. Ale je to těžký jako vít a říct, tam nevydělal je jsem. Hodně pozice toho ega, jo, kdy vlastně ty lidi, řeknu to jinak,
Já, když budu chtít lidi natáhnout do svého podnikání, tak všem budu říkat, jak tomu rozumím, jak jsem dobrá, vlastně, že jsem jako nejlepší, ostatní jsou debilové, já jsem prostě přišel na perpetu mobile a jestli to prostě ty manažeři těch jako velkých světových fondů neumí, tak jsou úplní amatéři. Jasně. Protože prostě to jde. Ať se budu prostě bavit třeba hodně o tom tradingu, jo? Protože když se budeme bavit o těch třeba minifondech, o těch investičních, teď už to jsou osoby rizikového kapitálu podle paragrafu 15, což je naprosto jasný, transparentní označení, že to opravdu je osoba rizikového kapitálu, já s tím souhlasím. Takže je to jeden ze způsobů, jak mohl sbírat peníze. Že si přesně založím nějakýhle takovej investiční minifond, respektive tu osobu rizikového kapitálu a mám možnost tam kolektovat peníze od lidí od třetích stran. Teď nově je to od 125 000 euro. Bylo to od jednoho skladatele? Ano, bylo to od milionu korun s tím, že maximálně 20 lidí tohleto pravidlo může porušit. 20 lidí může porušit to, že do téhle výše té investice nespadají. Jo, že jsou menší. Takže jo, když to vezmu třeba od 20 lidí a ani jeden to nebude mít, tak jsem v pohodě? Nebo musím když tam mít 80%? A těch 20 lidí nebude mít 125 tisíc euro, tak je to v pohodě. Každý na těch 20 lidí, co nemá, tak už musí. A vlastně to je podstata těch investičních smluv. A že ty lidi jsou investoři. Oni nejsou standardní věřitele jako u dluhopisový emise. Jo, tady je potřeba se podívat na typy těch dluhů. Já když si koupím něčí dluhopis, tak je to pro mě závazek. Ten člověk mi řekne, hele, já si od tebe půjčuju na 5 let za 10, 15, 20% ročně, whatever, procent, který jsem povinný tě vyplácet na úrocích a pak jsem povinný tě vrátit jistinu. Je to standardní půjčka. A oproti těm investičním smlouvám, tak tam vlastně je to investice. To znamená, já když vydělám, tak jsem vydělal s tím člověkem, s tím, co dělá tu investici. Pokud ten člověk nevydělává, tak já realizuju tu ztrátu společně s ním, pokud jsem odsouhlasil jeho investiční strategii. Mm-hmm. Tam je důležitý jakoby brát v potaz tyhle ty věci. Jo? Že spoustu těch lidí, co si myslí, že jsou poškození v těch různých schématech, tak pokud ten člověk jako opravdu investoval a něco se mu nepovedlo, tak já logicky po něm nemůžu chtít zpátky ten svůj milion, ale opravdu poměrnou část těch peněz. Je to ten rozdíl, že někdy s váma někdo chce jít do biznesu, chce mít ten podíl na tom, co vy vyděláte, tak to je přesně ono. Ano. Pokud chci jenom úroky a on to chce mít zajištěný, tak mu dám dluhopis. Tak je to přesně ta dluhopisová. Ale pokud on chce vydělat víc, ale taky s větším rizikem, že když já prodělám a nepodaří se mi to, tak půjde do mínusu, tak to je paragraf 15. Je to tak. Spíš, co se týká pak u těch paragrafů 15, tak je si myslím problém, že tam se ta kontrola nad tím cashem ztratí jako rychleji než u té dluhopisovky. Jo, že standardně, když si vydáte tu podlimitní emisi na milion euro, tak tam víte, že máte projekt na milion a víc nechcete ani korunu. Jo, když jste třeba, vrátím se k tomu tradingu, protože to je za mě jako skvělý jakoby příklad, protože tam je neomezený množství jako toho kapitálu, který vy jste schopni jako pojmout. Takže tradingem myslíte, sbírám peníze, abych mohl i dostat do akcí. Abych obchodoval, spekuloval, cokoliv. Ale primárně akcie nebo v čemkoliv? Cokoliv. Jo, pro vás když to i ty si nemovitost. Někdo půjde na platformu k nějakému brokerovi a bude si tam prostě obchodovat s těma klientskýma penězma, tak pak ty lidi jako nad tím často jakoby ztratí kontrolu, že vlastně nějaký pozice mám ztrátový. Myslím si, že vydělávám, ale teď nějaký klienti chtějí logicky ven, tak prostě vyplatím všem všechno, protože nepřepočítávám. Vlastně, a pak to nedává už jako smysl, když zohledním nějaký náklady společnosti, zaměstnance, teď jako najít účetní, která třeba umí účtovat tyhle ty věci, tak jako to není účetní za 5 000 měsíčně. Jo? To jako je důležité jako si pojmy a dojmy jako dát dohromady. To je účetní kancelář, která si třeba veme 60-70 000 měsíčně za to, že tomu vehiklu vůbec jako rozumí a jsou ochotní se do toho pustit. Jo? Takže pak se tam do toho promítnou ty nákladové položky a tím, že ten člověk jako nemá kontrolu třeba nad těma výběrama,
že to je jakoby druhá věc, co lidi dělají špatně, že se snaží být extrémně proobchodní, jo? Že ty prachy chtějí tak strašně moc, že slíbím jako všechno všem. Jo? Takže velký výnosy, rychlá likvidita a popřu veškerý pravidla té podnikové ekonomiky a investičního trojúhelníku. Jo? Až mám peníze na účtu, tak vymýšlím, co, do čeho budu investovat, abych vlastně to všechno splnil a zaplatil. Přesně tak, takže ty lidi vlastně si na sebe ten bič ušijou sami, protože tak strašně chtějí, aby jim někdo ty prachy dal, že musí být jako cokoliv. Jo? Takže jasně, pošli nám, já nevím, milion, dostaneš prostě procento měsíčně a jasně, 3 měsíce likvidita není problém, jo. A pak je to ta spirála, že když pak je ten člověk v nějaký třeba ztrátový pozici, nebo třeba bylo extrémní množství defaultů na úrovni těch 15-kových společností a teď lidi měli paniku, to znamená, dělali se rány, přesně tak. Mm-hmm. A teď, když jako někdo sedí jako v té nevýhodné pozici, teď mu tam prostě běží jako lidi na tu likviditu svoji a zároveň mám vyplácet výnosy a nemám ty koule lidem říct, hele, já teď nevydělávám, prostě nedostanete svůj milion, ale dostanete půlku, protože víc nemám, tak automaticky se rozpoutá totální chaos a ten člověk je pranířovaný jako podvodník, jenom proto, že nedokázal na tom začátku nastavit pravidla té hry a říct, hele, tady investujete se mnou, budeme dělat nějaký pravidelný sčot a investice může jít dolů, může jít nahoru. Když jdu nahoru, vy vyděláváte a když jsem dole, tak vy jste dole logicky se mnou. A ne, že jsme dole a všichni dostáváte to, co dostávat máte. Jo? Protože když pak půjdu jako ad absurdum, jo, tak pokud jsem měla štěstí, že jsem z nějakého toho schématu odešla včas, to znamená, ostatní prosrali kalhoty, ale já jsem odešla se svým, tak od určitý úrovně si myslím, což mám i potvrzen třeba jakoby od právníka, co spolupracujeme, že už je to, že když se pak přecení to portfolio a bylo minusový a já jsem přesto dostala to svoje, tak to, co to nad, je pro mě jako bezdůvodný obohacení. Jo? Protože jako došlo jako k vrácení jako věřitelů. Takže jako ono si teď jako spoustu lidí, jaký mělo štěstí, že jako zdrhlo včas, ale já si myslím, že pokud se toho jako časem chytí nějaké jako schopné insolvenční správce, tak jako řekne tak, miláčkové, a vy jste tady dostali všichni prachy, takže hezky zpátky jakoby do konkurzní podstaty a jdeme jako dělit jinak. Jo, a to se může stát a já to a myslím si, že by to bylo i fair, protože jako aby někdo dostal jako všechno a druhej nedostal nic, tak za mě úplně není asi fér. Protože ono to nikdy může připomínat to letadlo, mm-hmm. že přes speciálně na začátku, když já nabírám investory a někteří chtějí odejít, protože třeba mají i nějaký insider informace mm-hmm. a řeknou vrať mě peníze, tak já jim je musím vrátit. Protože když jim nevrátím celý, tak napíšou 2 špatné recenze na Facebook, půjdou někde do rádia a najednou já nebudu mm-hmm. solventní. Takže proto vyplácím víc, jo? než bych měl. A takhle je to, často... je to o tom vyjednávání, jo? Protože logicky, já když jsem majitel společnosti, to si spoustu jako lidí neuvědomuje, protože já když budu majitel společnosti, tak musím kopat za svoji firmu. Pokud tedy vím, že je nějaký riziko, který ohrožuje moji společnost, tak logicky musím vztahy přesmluvňovat a musím vypovědět třeba i ty typařské nebo provizní smlouvy, jo, pro obchodníky. A teď jako si všichni jako myslí, že dělám něco špatně, ale přitom já jenom jako bráním jako společnost z pozice jako řádného hospodáře. Jo. To jsou jako další jako věci, co si jako ty lidi neuvědomují, že ta společnost, já jako třeba její, ten její jednatel, tak ji musí bránit. Že jo? To je jako ano. A tuplem, pokud se jedná o nějaké jakoby svěřené prostředky, dneska lidi vůbec jako neoddělují jako svěřené peníze a vlastní peníze, že za cizí prachy si kupují káry a holky a koks a prostě, jo, že to prostě profetujou a prostě... A děje se to? No samozřejmě, že se to děje, jako to je prostě jako další věc, jako z čeho jsem úplně vyřízená, když prostě jako ty lidi kolikrát... řeší alkoholem a drogama to, že nejsou kompetentní k té své funkci toho CEO, protože se do ní dostali úplně omylem.
A vlastně teď jako si začínají uvědomovat, kolik spravují vlastně peněz, jakou mají zodpovědnost. Vidějí ten majetek, který třeba neroste. Vidějí ten majetek, který neroste, ale musí z něj jako vracet, protože jako sice nevydělávám, ale všem jsem slíbil, že jim budu dávat. Takže jako, vystoupit z toho takže nemají koule vystoupit z toho kolotoče, aby řekli, hele, tak nemám na to. Prostě najmu sem lidi, kteří tomu jako rozumějí, ví, co mají dělat, to portfolio přecení, nastaví se nějaký krizový řízení, kompletně se ty vztahy přesmluvní, a aby se vůbec jako ta firma mohla zachránit. Jo. Pro moji představu, když si to třeba přeneseme na ty nemovitosti, kde nás sleduje více méně lidí, kteří investují do nemovitostí, tak já bych řekl, mám tady dva projekty, koupím dvě nemovitosti za 10 milionů, dám dohromady 20 lidí, každý mě dá 1 milion korun. Mm-hmm. Půjdu koupit ty nemovitosti, koupím je obě každou za 10 a můžu je prodat za 13. Stane se to, že trh zakolísá a já za rok nebo za půl roku zjistím, že ta jedna nemovitost, co má obě měly hodnotu 10 při nákupu, tak ta jedna má teďka 12 a jedna má 6. A v případě, že se někdo rozhodne, že odejde z toho portfolia, tak vy vlastně říkáte, že v tu chvíli bych měl přecenit hodnotu svého majetku, takže to bude 6 plus, nevím už kolik jsem říkal, tak řekne 11, tak třeba 18. Tak řekne 18 a já bych měl říct, jsme všichni na 85%, takže ty pokud chceš odejít, tak ti z milionu vrátím 850 tisíc. Takže to pravidelné přeceňování na nějaký úrovni asi minimálně roční kvůli vyplácení úroků. Jo, určitě tam jako nedávat jako lidem flexibilitu, že můžou odejít kdykoliv, nebo i když vy vlastně vyplácíte výnos, tak to není, já jsem ti slíbil, že budeš dostávat 3%, ale já musím jako zjistit, jaký ten výnos toho portfolia je, abych toho investora mohl uspokojit. Když mám standardně dluhopis, tak tam je ten výnos jasně daný, to je křišťálově čistý číslo napsané. Když je to investiční smlouva, tak já vlastně musím zjistit, jaká je výkonnost toho portfolia, abych mohl vyplácet nějaký výnosy. Jo, to znamená tady, jak je ten instrument těch malých fondů, toho rizikového kapitálu, jak je tady relativně nový instrument, je to tady od nějakého roku 15, 16, 17, nevím, jako, pak jako mladionky, tak vlastně ty lidi se to učí dělat. Jo, to znamená, zákon nám něco umožnil, my jsme to začali dělat. Teď vlastně tady lidi díky svým chybám prostě to podnikání padá, takže teď se na nás jako všichni dívají jako na podvodníky. A my vlastně jako nevíme, co máme dělat, protože jsme si mysleli, že můžeme akorát legálně nahamtat prachy a teď vlastně po nás někdo chce, aby jsme se chovali jako fond. A my vlastně nevíme, jak se ten fond chová, protože jsme tam jako nikdy nedělali, protože jsme nějaký lojza, který umí jenom nakupovat baráky. Jo, nikdy jsem nedělal portfolio manažera Nezaměstnával lidi. Přesně tak, neměl... nikdy jsem nezaměstnával lidi, nikdy jsem měl žádnou partu 20 lidí, kteří rekonstruujou. Jo, takže to je jako, si myslím, že ta vzdělanost jakoby lidí v této republice, tak já jsem se ty věci učila 10 let, než jsem prostě si přišla na to, jak ty věci fungují, nefungují. Hlavně, když se jako pohybujete na tom, že je něco nový a nikdo vám neřekne, jak to máte dělat správně, tak logicky to začnete dělat nějak. A jak se ten trh vyvíjí, tak jako samozřejmě se prokousáváte vejš a vejš. Jak si říká venku, fake it till make it. Jo, ale je to strašné. A teď jako je nejhorší, když jako teď se mnou třeba někdo přijde a já to na něj jako nasolím, co všechno by měl, tak já jsem jako za tu zlou, že vlastně chci, aby to měl vůbec jako spočítaný. Když si tamhle dojde za právníkem, který mu to vlastně napíše, řekne mu, Jardu, seš debil, když chceš podnikat a nic si nevybudoval. A vlastně takhle si ten člověk jako vyjde s těma smlouvičkama a začne si jako kolektovat, že jo. A je to přijde vlastně za někým, kdo může prodávat cený papíry, ten to samozřejmě od něj taky přesně vezme, tak, protože má z toho provizi. Přesně tak. A Irena, která vlastně řekla, nedělej to, protože na to nemáš, protože si nic nevybudoval a jestli chceš, tak je to prostě bude stát XY, tak si řekne, no ta Irena, ta je blbá, ona tomu nerozumí a bla, bla, bla a já si to budu dělat sám, takže... Dobře, takže dostáváme se pomalu k vaší práci. Ano.
Jste ta zlá? Ne, já nejsem jako zlá. Já vím, jako je, můj stojící problém pevní je, rohama na zemi. Můj problém je, že já už jsem se jako dostala do pozice, že jako přemýšlím za ty jiný lidi i za ty ostatní. Jo? Že já vlastně přemýšlím jako nad tím svým a pak jako se snažím přemýšlet, i jak jako by měli jako přemýšlet ty lidi nad tím biznesem. Takže se jich jako ptám na otázky, na které třeba mi nedokážou odpovědět. Když vím, že mi na ně někdo nedokáže odpovědět, tak už vidím jako ty vzorce toho chování, které jsou jako... Třeba hloupá otázka typu, co budeš dělat, aby z toho ty peníze za 2 roky splatil. Ne, a ten člověk nemá business plán. Vysvětli mi vlastně jako nějaký schéma, mm-hmm. jak máš vůbec jako nastavený toky ve firmě, nebo jo, jako co vlastně dělá tvoje asistentka. No já nevím, to ona má vědět, co má dělat. Ne? Aha. Jasně. Jo, jakože pro mě třeba vždycky takový největší... Spíš obchodní nebo poradce, jak obchodovat, jo? Jak nastavený procesy, často mě to přijde. No já se do téhle jako dostat jako nechci, protože já nejsem jako procesák. Já vždycky říkám, že když jsem ten nejzodpovědnější člověk v místnosti, tak je to vždycky jako pro mě totálně jako problém. Že to vím, že já vždycky tam potřebuji mít někoho, kdo rozumí kóru toho svého biznesu, protože já nejsem developer, nejsem trader, nejsem, já nevím, M&A specialista, nikdy v životě jsem prostě, já rozumím svýmu produktu a mám jako nějaké jako zkušenosti, řekněme, které se mi jako reflektovaly do toho, že mám jako velice jako široký záběr, ale na tu dílčí odbornost nejsem specialista. Za ty roky se to člověk jako naučí, ví, že to musí trošku jako poradit těm lidem, ale ten základ, proč já jdu za váma, je říct, potřebuju nazbírat peníze, mám tenhle ten business model, co chci dělat, třeba, a ty mě poraď, jako tady jak vlastně? Je největší jako stranda, já už jsem z toho jako konsternovaná asi, nebo já nevím, jestli konsternovaná, ale asi jo. Protože přijde člověk, že chce prostě dluhopisovku nebo třeba nějaký ten fond, je to jedno. A já řeknu, fajn, jaký to má mít parametry. A nejčastější odpověď, přísahám Bohu, co nejvíc? Ne. To mi máte říct vy, za kolik nás budou prodávat. A říkám, ale jak já to mám vědět? Já jako neznám ekonomiku vaší společnosti. Kolik vůbec jako jste schopný jako vrátit? Jako, no to my nevíme. Jako je, a no přesně my tak. Chceme flipovat nemovitosti, takže určitě vyděláme hodně a potřebujeme na to hodně peněz. A tady je jako zásadní jako problém, když jako ty lidi vůbec jako chtějí ten dluh a vůbec jako neví, jak má být velký, jak má být postavený. Spoustu developerů dělá úplně největší, nevím, jak bych to řekla, asi tam nikdo neumí počítat, jo? Protože když jako develop, jako něco stavím, tak logicky bych toho investora měl vyplácet až jako na konci třeba z těch dluhopisů a ne vyplácet úroky v průběhu, že jo? Protože je logicky nemám. Dnešní rozhovor vám přináší monitoring dražeb od Adolu. Chcete nakupovat nemovitosti pod cenou, ale nechcete trávit hodiny nesmyslným vyhledáváním zajímavých dražeb a aukcí? Určitě jste to zažili. Pročítání mnoha portálů, kde nemůžete rychle odfiltrovat nesmyslné aukce, kde pořádně nevidíte přesnou polohu nemovitosti v mapě, nebo jste nezachytili nějakou odročenou dražbu a příležitost vám utekla. S tím je konec. Se službou Adol Monitoring Dražeb máte všechno pohromadě. Denně již 10 let ručně zpracováváme a klientům přehledně dodáváme informace o všech dražbách a aukcích v České republice. Vyhlášky, odhady, fotografie, ceny, výsledky dražeb. Zkrátka vše, co moderní investor potřebuje. Díky naší službě vám stačí 5 minut, abyste našli ty nejlepší investice. Pak se už můžete plně věnovat tomu, co opravdu chcete. Kupovat nemovitosti pod cenou. A teď už zpět k našemu rozhovoru. Jo, a teď, když je developer, který má jako třeba kvartální výplatu nebo měsíční, aby lidi viděli, že to funguje, ano. Ale jako vlastně vy mu vracíte jeho prachy, protože jste s nima vydělali prd, protože vy ty baráky prodáte až na konci. Tak já to jako nechápu. A to je běžný, tak by se to dělá. Ale jako, pak když jako lidem vysvětlíte, že jsou jako třeba nějaký zarobondy a že tam jsou třeba i nějaký jako daňový úlevy a že to třeba pak jako dává pak ten projekt i ekonomický smysl, tak jako jsou z toho všichni jako úplně unešený. A přitom jako je to jenom jako logický. Já si půjčím peníze, který jako někam prostavím je. Budu to říkat fakt hloupě. Dostanu peníze, začnu za ně stavět, to znamená, nevydělávám a stejně jako vyplácím úroky a provize,
A tím pádem já můžu investovat jako s míň penězma, to znamená, neinvestuju ze 100%, ale třeba jenom ze 60%. A pak musím vrátit, ale jo, pak ta matematika nedává smysl. A pak jako chápu, proč ty projekty jsou jako tolik v defaultu, protože ty lidi jako nepočítali nebo se jako nad tím nezamysleli, nebo já nevím. Jo, taky máme narealizované nějaké peníze a přesně jako investoři často my bychom potřebovali peníze v průběhu. A říkám, ale já tu nemovitost skoupím a prodám ji za rok. No. To znamená, když ti budu dávat peníze jako předtím, tak je to no, fajn, ale pro mě je to nekomfortní a já pak nemůžu vydělat tolik, kolik bych teoreticky mohl, abych měl jistotu, že ti ty peníze vrátím. Je to tak. Jo, a teď je, to, jako mě vždycky jako dostává argument třeba těch poradců, nebo jako, ten klient musí vědět, že to funguje. Mm-hmm. Jak jako funguje, jako pro něj jako bude fungovat to, když prostě za 3 nebo za 5 let dostane zpátky ty prachy, co tam dál? Jako stát, jako, tam je důležitý ten exit, ne? Jako, že dostanu pár šušňů jako ze svých peněz. Ale není to pravda. Prostě když můžu dostat každý 3 měsíce 1000 korun, tak to funguje a když dostanu na konci roku 4, tak to je větší riziko. No, já to taky nechápu, jo, ale... Já bych jako opravdu tady v tomhle tom, jestli my vás poslouchají jako lidi, kteří jako se zamýšlejí tímhle s tím směrem. Že by realizovali peníze, tak... Ne, jako který jako třeba vůbec jako si ty dluhopisy jako kupujou. Takže jako když, ať se nad tím jako zamyslí, že pokud jako někdo vydělá až na konci, takže jako vyplácení v průběhu jako nefunguje. To je prostě, že mi vrací, že klientovi vracím jeho peníze ještě zdaněný srážkovou daní, aby na konci mi někdo řekl, kliente, nedostaneš 100%, ale 60%, anebo prostě to půjde do insolvence a dostaneš ještě míň, tak si vyber. Takže on je sice na svým, ale ještě ty své prachy zdanil jako srážkovkou. Takže... Dobře vybírá. ještě k tomu paragrafu 15, jsou tam nějaké zákonitosti, které by člověk, který takhle si půjčuje ty peníze, měl dodržet? Říkali jsme třeba, že musí být alespoň 1 000 000 korun, který musí ten jeden člověk vložit. Dám příklad, jestli můžu pak investovat do nemovitosti. Ještě upřesním. Doteďka to mohl být buď 1 000 000 korun nebo 125 tisíc euro. 1 000 000 za podmínky, že ten klient vyplní investiční dotazník. V rámci teď novelizace, co bude, tak už to bude ta osoba rizikového kapitálu a bude moci přijmout jenom těch 125 tisíc euro. Jo? A pokud to bude méně, tak maximálně do 20 investorů, s tím, že ten počet nekvalifikovaných investorů bude podléhat standardně auditu. Jo? Aby se to nestalo, že pak v těch investičních fondech jsou, nebo těch neinvestičních fondech, v těchto entitách jsou pak prostě nějaký maminky, co posejí na investice svojí mateřskou a myslí si, že to je spoření, a nebo babičky a takhle. Jo. Já vždycky jsem úplně nejvíc jako vyřízená z toho, když na tyhle ty jako proje produkty dojíždí jakoby ty běžný jako spotřebitelé, který by měli mít prostě jiný profil produktu, přesně tak, úplně jiný profil. Jo, pak jako když jako což jsem třeba viděla jednou u jednoho bývalého klienta, to jsem s tím byla jako fakt jako úplně vnitřně jako v nesouladu, když si říkáš, ty jo, tady nebo obecně, jakože v téhle republice mezi důchodcema jako hrozně příznivců jako tradingu, jo? Že vy pak, když jako vidíte ty rodné čísla, jo? Že když jako třeba nalíná těch peněz agendy, přesně tak, a já si vždycky říkám, ty, jestli ty vůbec ty lidi jako ví. A teď jako, když jako říkáte, mějte ty investiční dotazníky, mějte ty investiční... No, ale nám ty lidi jako neprojdou, říkám, tak to je v pořádku, že neprojdou. V pořádku, neprojdou. Vy je nemáte brát. Vy je nemáte brát a hlavně, když se pak něco stane, tak to jsou ty lidi, kteří vám tady z toho udělají peklo. Jo, to nejsou ty lidi, kteří řeknou, jo, hele, tak se nedopadlo. Prostě řekli jsme si, že to může jako nedopadnout. To ale není private equity investor, který má 100 milionů a řekne, dobře, tak věděl jsem, že když ti dám tady 500 000 a nedopadne přesně to, tak se s tím poperu. Jo, takže já si myslím, že to vzdělávání na tomhle tom jako trhu chybí. A když už jako za mnou někdo přijde, že chce něco vohnout, tak jako já nechci nic vohejbat. Prostě to se těm lidem fakt vrátí. Jo, a jako neděláme to pak jako dobře, jo, že prostě no když pak jako někomu nedopadne něčí biznis, tak teď jako tam člověk jako definuje ten produkt,
jak by to mělo být, případně třeba co jsme dělali, tak jsem třeba měla právě klienta ten minifond podle paragrafu 15 a už jsem mu tam domluvila nějaký, aby mohl jít do regulace, aby mu investiční dotazník vyhodnocovala třeba i investiční společnost, jo, zkrátka, aby ten proces byl... Jako omlouvám okay, se, jít do regulace znamená? Aby mohl být regulovaným, jakoby už regulovanou entitou, třeba pod nějakým FKIčkem nebo pod investiční společností jako FKIčko. Aby ho mohli prodávat? Aby ho mohli prodávat legální sítě, jo, takže zkrátka, aby to bylo, že... Byli jsme v neregulaci jako odrazový můstek, aby jsme se mohli stát standardním regulovaným subjektem. Takže to je za mě ideální cesta. Jo? Začali jsme nějak, zjistili jsme, že nám to jde, firma roste, pomalu, konzistentně vydělává a pak vlastně se dostane do té regulace, kde vlastně ta regulace chrání i toho nositele té myšlenky. A hlavně už tam je i třeba na straně těch investičních společností ten tým těch lidí, kteří jsou jako za to fakticky jako zodpovědní. A ten majitel té myšlenky je tam fakt jako ten projekťák, který jako je, jeho úkolem je vydělávat ty peníze a o zbytek už se postarajte velký kluci, když to řeknu jo. Takhle blbě. A spoustu jako lidí jako nechápe, že vlastně by v té regulaci měli chtít bejt. Jo? Že já vždycky říkám, tohle to je super, ale pak je fajn jako bejt, jako ten vyšší level. Bejt v tom vyšším takže levelu. Takže tam jste se chtěli posunout s tím klientem? Kam jsme se chtěli jakoby posunout, ale přesně tam se dostal jakoby do pasti, že dojel na svoje ego a dopadlo to prostě jako nehezky. Ego, že nechtěl předat to řízení? Ne, že, jako že neřek, ten trh jde proti mně, tak z toho vylezu se ztrátou, ale že si prostě myslel, že se to zlomí. A nezlomilo. Bohužel. Ve chvíli, kdy takhle si půjčí ty peníze, nebo ta společnost, tak jsou to vlastně společníci, jsou to investoři? Ne, to jsou standardní investoři. Standardní investoři. To znamená nějakou obsluhu toho dluhu, jakože mám tam asistentku, auta, stavím barák, to jsou nějaký náklady, který... Hlavně spoustu lidí jako dělá i to, že v rámci těch, těch neregulovaných entit jako míchá hrušky s jabkama. Jo? To znamená, v rámci jednoho SROčka mám 4 třídy aktiv, jo? Což mi přijde jako úplně zvrácený. Kým myslíte tyto peníze, dluhopis? Myslím třeba narajzuju peníze a něco developuju, něco larvu do krypta, něco do tradingu a ještě za něco kupuju drahý kovy. Jo? Takže... Jo, kde se pak jako už jako míchají ty režimy přesně. Tady DPH je, tady není, že pak jako ty lidi jako neumožujou v rámci jako nějakých, že by to mělo být rozdělené na entity, kdy každá má vlastní ekonomiku, každá má jinou rizikovost, každá jiný profil investora. Může si půjčit peníze od matky, která může třeba ty peníze narajzovala. Tak, přesně tak, jo, že ty lidi jako nad tím jako úplně koncepčně nepřemýšlí, což si myslím, že je jakoby druhý jako problém. Jo, protože pak vám někam padne DPH a vy zjistíte, že jste najednou o 21% chudší a vůbec se s tím jako nepočítali. To ne, ze všeho ne, protože ono to funguje na ty koeficienty. Jo. Jo, takže jakoby furt ty osvobození činnosti jsou jako osvobozený. Ale je to rozdělit je tam na minimálně úrovni... to, že vás pak stojí víc jako účetnictví, pak se musí rozpočítávat, jako když jezdíte autem, kolik z toho je pro plácovskou a neplácovskou jako činnost. Že ty lidi jako nad tím jako nepřemýšlí jako dostatečně rychle, dostatečně kompetentně. Ani ne tak rychle, jako možná dopředu. A že někdy se těm věcem dá předejít, když se to dobře když jako naplánuje. Když se nad tím lidi jako jenom zamyslej, no. A to je část ty vaší práce? To znamená, přijdu za váma, není řeknu... To, není to v balíčku služeb, jako co bych jako chtěla nabízet. Já jako třeba jenom na tyhle ty fakta upozorním, že by bylo jako vhodné to nějak řešit. A pokud jako ty lidi jsou jako otevřeny, tak já nemám problémy v tom konzultovat. Jo? Ale opravdu, ať buď si pak časem najmou jako nějaký kompetentní lidi, protože říkám, rozumím věcem, ale nejsem finanční ředitel, nejsem provozák, jo? Abych jako s někým řešila jako závazkový jako, pracovně právní vztahy, když prostě neznám ten zákon. Pořád to je kolem těch financí, kolem toho produktu, jo, nastavení toho. Je to o tom v rámci firmy, vím, že by tady měly být tyhle ty divize, ty se nějak chovají. Rozumím, jak by to mělo být na sebe napojený, že je cílem být zelený a ne červený, že potřebuju tyhle ty čísla, abych věděl, jestli jsem zelený nebo červený, protože taky mám svoji firmu, taky se nějak řídím finance.
Ale jako určitě nejsem já žádný jako finanční manažer, finanční ředitel, nejsem provozák a nejsem jako majitel té společnosti. To je, já rozumím pouze svýmu ubohýmu produktu. Aha. Když říkám, tohle smíš, tohle nesmíš. A jestli uděláš tohleto, tak to pro tebe znamená tyhle ty cesty, ale jak se ten člověk jako rozhodne, tak jako máme jako hlavu na krku všichni, když to řeknu takhle blbě. To znamená, vaším typickým klientem, když se budu dívat do nemovitostního segmentu, mm-hmm, a ne třeba do tradingu, tak bude kdo? FKIčko nebo investor, který má nemovitosti nebo nějaký fond? Já nemám problém třeba s dluhopisovýma emitentama. To je jako za mě úplně v pohodě. Tam je jakoby důležitý, aby si ten člověk jako uvědomil, že pokud vydělává až na konci, tak se snažím jakoby ty věci nastavit tak, aby se opravdu i ten klient exitoval až na konci. Mm-hmm. Protože jinak zbytečně vydělává ten člověk míň. Mm-hmm. A ten investor by vlastně na tom konci mohl dostat víc. Mm-hmm. Kdyby si počkal. takže jakoby nemovitosti jsou jako za mě takhle v pohodě, jenom se nad tím jako snažím jako přemýšlet, kde vlastně se, kdy, v jaké části berou ty peníze. A ideálně, ať mi tam někdo dá k ruce někoho, kdo řeší ty finance, aby jsme ty věci mohli spolu do té emise vpravit. A pak vybíráme, kolik vlastně potřebují, jaký typ, ten typ emise to bude, jestli to bude nějaká podlimitní emise do 1 000 000 euro, jestli to bude třeba emise, kde může být zase třeba neomezená, ale 149 investorů pouze oslovených. Anebo jestli už to má být tak velký, že už třeba řešíme s advokátama emisi na úrovni či nebo vyloženě třeba nějaký program dluhopisový, jo, regulovaný, kde musí být standardně business plán, ekonomika a tyhle ty věci. Jo, takže to vyloženě záleží jako na potřebách toho člověka. Pak jsem taky na vašich stránkách našel, že řešíte správu majetku nebo správu kapitálu. A hlavně jakoby na té konzultační úrovni. Mm-hmm, jasně, vlastně by se ten správce měl chovat. To znamená, tam je ten typickým, tím typickým klientem, kdo? Protože typickým jedna klientem, z těch věcí, třeba tady mám třeba, fondy. Jasně, když bych se vrátila zpátky k těm 15-kovým fondům, tak vlastně to je správa majetku. Mm-hmm. Jo? Správu máme třeba na úrovni svěřenských fondů, anebo právě těch 15. Jo? Že tam jsem vázaný vůči těm investicím i z pozice řádního hospodáře. Mm-hmm. Jo? Takže něco se mi řídí i občanským zákoníkem. To bych asi potřeba vysvětlit. Já když třeba bych byla správce svěřenského fondu, tak vlastně hodně z té správy tak definuje i občan, kde vlastně je i trestně právní rovina už jako velice odpovědnost jako přesně tak. Takže jakoby ta zpráva zase, co můžeš, co nemůžeš, jestli jsi si prověřil obchodního partnera a kde je to porušení péče řádního hospodáře, jestli odděluješ svěřený majetek od vlastních peněz a vlastně to jsou jako tyhle. A to se týká svěřenských fondů? Nebo i, těch, i vlastně těch 15, takže i ta 15 by peníze, který nakolektuje, tak by měla mít jakoby oddělený, aby vlastně dokázala rozlišit, jaký peníze vydělala a jaký peníze jsou investorský a z čeho vlastně počítá ten zisk. Uh-huh. Jo, protože zase já, když jako budu mít většinu svých peněz a na těch investorských jenom část, tak logicky bych byl jako hloupej, když bych jako někomu dával peníze, které jako jsou moje. Který jsem viděla z toho, jsem viděla ze svého dílu. Třeba z úplně jiné činnosti. Mm-hmm. Jo, takže tady už je pak důležitý se nad tím biznesem jako dívat trošku komplexně. Dobře, tak dám do biznesu 10 milionů svých, 10 milionů od investorů a teď si pořídím prvního obchodníka, první kancelář, vykupujeme nemovitosti. Jo, tak to všechno může být jako placeno z těch vlastních zdrojů, ale ty cizí by měly být opravdu pouze za investičním účelem. Na to se vlastně ptám. Jo, protože vlastně, jo, OK, pokud byste si vždycky říká, bratrec má advokátní kancelář, říká, když tě někdo podepíše, že v investiční smlouvě má, že si za to můžeš koupit Porsche, barák, jako tak není problém, tak jako on je jenom hloupý, ty jsi v pohodě. Ale když ti to nepodepíše, tak bys to dělat neměl. Ale když tak bys to dělat neměl. Dobře, to je zajímavý point, to znamená v tomto případě, jako mám u dluhopisů
nějaký leták, který bych si měl přečíst a měl bych se seznámit s tím, na co to bude, jak budou vypláceny dluhopisy. Mělo by to být tak, ale třeba spoustu těch dluhopisových emisí jako je neúčelových. Jo, že tam jako, no a není ani jako definovaný účel, jo, že třeba jsem viděla jako nějakou emisi, kde se proklamuje, že se bude stavět v nějaký destinaci XY a tam jako není ani kopnuto, že jo. Jo, ale prostě firma má narajzováno prostě stovky milionů na to, že postaví obrovský projekt někde. A no ona teprve právě schání ty peníze, jo, že aby pak mohla dělat tu díru do té země. Jo. Já vím, chápu. Jo, takže tady je pak velký problém v tom, že pak jako ty lidi si jako myslí, že to jde jako někam, ale pokud to není napsaných v těch emisních podmínkách, že to opravdu tam jako jde, nebo čím je to zastavený, tak že tam není ani třeba ten agent pro zajištění, tak je to vlastně jenom nějaká půjčka, sice je tam jako cenný papír, jako dobrý, ale ten člověk si ode mě půjčil, má mi platit jako úrok a jako co? Chápu. Mám těch 20 milionů, z mých už mě zbylo jenom 18, protože jsem si pořídil velký auto a velkou kancelář a rozjíždím nějaký biznis. Od těch investorů mám furt těch 10 milionů. A teď přijdu jako dva kšefty. A ten jeden koupím za svý a jeden koupím z těch peněz těch investorů. A pak najednou vydělám víc a najednou míň. Takže já budu vyplácet těm mým investorům pouze z toho, kam zainvestovali oni. Tam zainvestovali oni. A já bych to měl víc odděleně. Určitě, ano. Ano. Mm-hmm. Vlastně tam by měl být ideálně jasně daný projekt, na co to jde. Že ty investoři vstupují k nějakému datu třeba a že ten projekt se likviduje k datu a pak, že se rozděluje ten zisk. Mm-hmm. Jo, protože nejhorší je, když pak jako lidi chtějí odcházet z něčeho, co je rozdělaný. Tam pak vstupuje přesně to přeceňování. Tam vlastně mířím, jo? Že budu mít jako 10 investic, jedna je za 500, druhá za 700, teď mě dva investoři přijdou, 4 odejdou v průběhu toho roku, na něčem se vydělá, na něčem něco tam bude váznout do 2-3 roky, takže to po té účetní stránce. Ne, to pak je vyloženě v struktuře té 15, jako toho vlastně toho toku peněz jako takových, jo? Že třeba vím, že se někdo zabývá tím, že kupuje firmy, jo? Startupy. Mm-hmm. Tak tam je ten mechanismus jako jednoduchý. Já jsem totiž jako celou dobu jako spekulovala nad tím, když jako někdo kupuje firmy, tak když pak jako klient chce odejít, tak jak tam funguje to přeceňování. Nebo já jsem vchod jako přemýšlela nad tím, jak to funguje. A vlastně on ten mechanismus je jednoduchý. Prostě odevřeme roční období, kde se ten fond může naplnit, pak ho zavřeme, víme, za kolik můžeme nakupovat, tak za to nakoupíme. Ano. 10 let na to ten investor nesmí sáhnout a po 10 letech my všechny aktiva prodáme a dělíme se prostě s investorem v takovým a v takovým poměru. Jo, a je to takhle za mě úplně nejjednodušší. Už jsem ty fondy takhle zažil právě přesně startupový, že rok rajzují a mají to na 5letý období a nazdar. Přesto nejde vlak. Jo, prostě za 5 let to spočítáme, ano, něco padne, ano, něco se vydělá, tady to rozdělíme. Jo, jakýkoliv jiných mechanismus je za mě jako cesta do pekla. Jo. Jo, nedej bože, nějaká přesně 3měsíční likvidita, kdy od výpovědi do 3 měsíce vám vyplácíme peníze, jo, prostě ty 15ky nebo prostě ty fondy. Není to banka, prostě všichni se chovají jako banka, všichni všude píšou, že garantují výnosy, investujte s námi a prostě vlastně oni nechápou, že se dostávají jako do té bankovní jako retoriky, kterou by vůbec jako používat neměli. Jo, to i ty lidi s těma dluhopisama investujte do našich dluhopisů. Jako dluhopis není investice, dluhopis je to, že já jsem někomu půjčil prachy. Půjčte nám peníze. Nebo investujte do úvěrových smlouv, jako bude to investice nebo úvěrová smlouva. Když jako investice to je modernější, no, než, nebo zní to líp než půjčka. Ale investice do úvěrový smlouvy, jako to jsem, jak se investuje do, a to řekne jako ekonom. Jak jako můžu investovat do úvěrové smlouvy? Prostě buď někomu dám úvěr nebo investuju. Jako, jak je tohle jako slučitelný? A teď vlastně, když si projíždíte ten Instagram a teď všude garantovaný výnos, tady psí konzervy za 17%, tady nějaký jiný, nějaká, zase nějaká jiná rodinná firma, co dělá, taky nevím, nějaký potraviny, tak zase za 12, že jo, prostě to je. A všichni garantujou. Všichni garantujou, jsou stabilní a teď jako ten člověk, zatímco si projede jako
5 minut scrolluje tím Instagramem, tak si prostě nakoupí 20 dluhopisů za tu dobu a všechny jsou garantované, já to nechápu. A investují do garantovaných dluhopisů. To je prostě super, protože když je všechno garantované, tak nemůže o nic přijít. Že? Ne, já... A když ten všechno má splatnost 3 až 5 let, tak je to super, protože ten průser pak bude hrozně za dlouho. Že? A na to se často spolíhá. Jo, záleží, jaká je to. Jako, já to nechci říkat, že to je všechno špatně. Jako, ty dluhopisové peníze v rámci nějaké funkční firmy jsou jenom doplněk a ta firma by měla být nějaký provozní cash flow. A je to bomba, protože to je super, doplněk, a když to slouží když k tomu. Když se z dluhopisu opravdu nebo z těch cizích zdrojů jako platí rozvoj společnosti a ne provoz a je to dobře spočítaný, tak jako to může být super. Proto ten instrument tady je. Ale prostě bohužel jako lidi už podle mě jako nerozlišují, co jsou jako vlastní a cizí, ale prostě mám nějaký prachy na účtu, je jich hodně, tak jako když si tady koupím káru, když tady zaplatím manželce nový prsa, když tady udělám tohle, tak je, ne, to je jako beze srandy. Jako to... A jako fakt tohle to zažíváte? Já jsem, ne, no jo, to jsem jako viděla jako... rovnátka tam byla, jako faktura na rovnátka jsem viděla na lékařskou kliniku, říkám, co tady asi bejt, jako nemá, to nemůže, a jako prostě pak, jako, jak to, ne, to prostě je špatně. A to je jako nejhorší, když jako člověk někam jako přijde, kdy už jako ty věci jsou jako zaběhlý, nebo jako se to k němu dostane úplně omylem. Říkám, já tady prostě jako nechci bejt, jako to prostě nechci, jako... Takže dobrý sluha. Jo, dobrý ale sluha, ale pán. Špatný pán, jo, jako jestli si někdo chce jako ze zisku své firmy své manželce zaplatit prsa, dobrý, ale ať je to na firmě, která jako nespravuje žádný peníze pro Boha. Jo, nebo prostě nepracuje jako s věřitelskýma penězma, jako teď jako to pak jako no, jako zajímalo by mě, co všechno jako vidí vždycky ty insolvenční správce, jako ty tam musí mít jako kteří poklady. To pak řeší. Ještě nějaký způsoby, které třeba řešíte, to znamená, řešili jsme dluhopisy, řešili jsme tuhle tu patnáctku, jakým způsobem se dají realizovat peníze? Tak předpokládám nějaká smlouva o půjčce, nějaký úvěr. Standardně můžete mít jako i participace, že jo, že hele, mám projekt, tady mám borce, co má spoustu peněz, neví, kam je má dát, takže ty lidi si vlastně jako domluví jako nějaký individuální pravidla a je to běžně jako obchodní vztah, jo. Ty mám jako asi nejradši. Takže někdy přijdou pro dluhopisy a pak řeknete, hele, nebude jednodušší, když si tady půjčíš od Karla tyhle ty ale peníze, třeba, protože... Nebo třeba i od fondu, jo, že třeba jako spoustu těch projektů, tak je normálně financovatelných fondama. Jenom ty lidi třeba nemají kontakty nebo to nevědí. Jo, ale třeba, když máte funkční firmu, co má nějaký pěkný projekt, tak třeba projde i nějakým jako due diligence takového fondu a vy vůbec jako nemusíte řešit, jako, jestli si to od vás koupí Jarda nebo Pepík. Jo, ale že máte jako partnera, který... Čili fond, který je schopen zainvestovat můj investiční záměr typu nemovitostního, anebo i jakýhokoliv. Tak jsou různě jakoby typy fondů. Jo. Musíte vědět, jako, jaký ten fond má nějaký svůj investiční záměr, protože to, co je pro někoho super, je pro jiného zase sračka. Mám-li startup, mám-li nemovitost, mám-li develop. Jo, jsou prostě typy nemovitostí, které někdo řekne, to bych se nikdy nekoupil, a jiný z toho řeknou, jo, bomba, prostě na tom vyděláme. Že jo. To je přesně o tom, jaký má ten investiční fond strategii. Někdo chce kupovat apartmány v novostavbách, někdo chce zase kupovat prostě činžáky, někdo chce kupovat přesně průmyslové nemovitosti. Jiný zase, já vždycky říkám, když třeba jsem měla, znala paní, co nakupuje rychlovobrátkovi, jo, rychle koupím, rychle prodám, tak říkám, já bych tam nevlezla ani na záchod, ani do koupelny. Jako, a to jsou prostě, kupovala to třeba za 400, za 500 tisíc jako nějakou kůču a otočila jí za milion. Já jsem to jako nechápala. Ona mi říká, no nesmíš se na to koukat, kde by si bydlela ty. Ale musíš se jako dívat jako na to, kde chce jako bydlet ta většina, která ty prachy prostě nemá. No buď, anebo právě to, že jinak se vybírá nemovitost pro vás, protože vy tam přijdete a řeknete, tady kde je obchod a tady je řeka, tady je tohle, ale člověk, který chodí někdy do fabriky, nebo je to nájemník na rok, na dva, na tři, tak jako jemu to vyhovuje, protože to má blízko, nevím, studenti do školy, pilot na letiště. Ne, je prostě, to pravda, Takže já jako nemám jako vůči tomu jako předsudky. Já vždycky říkám, za investiční strategii si zodpovídá nositel toho záměru.
Jo, já prostě mu jenom řeknu, jestli chceš ty zí peníze, můžeš tak, měl bys, neměl bys. Ale jako jestli je ten tvůj záměr jako pravdivý, nebo ne, já nejsem jako schopná vyhodnotit, pokud tam nevidím ruženě nějaký red flagy. Jo, protože já fakt jako nevím. Jasně, on vám je taky často neřekne, protože prostě v jeho zájmu je asi to zapůsobit i na vás, aby bylo všechno krásně připravené. A to říká jako všichni to. Já jsem třeba kdysi spolupracovala taky dluhopis emitent a tam jsem vydržela asi půl roku, protože nebo tři čtvrtě, protože ty byly fakt úplně mimo. A kdy frér jako ten popisoval tu svoji společnost jako prostě holding, co prostě bude mít loga na křídlech private jetů. Mm-hmm. A když jsem se tam bavila s holkama na back officeu, tak ty jako byly ty tam jako vůbec jako nevěděli, kde je sever, jako jo, to jako to bylo. Je levá ruka nevěděla, co dělá pravá. Co dělá pravá, jak moje levá neví, co dělá pravá, tak vím, že to bude jako průser. Protože tam třeba ta holčina jedna, vím, že spravovala ty cenné papíry, a říká mi, hele, Irčo, já jsem tady cenný papír, klient vypověděl, tak já jsem ho skartovala a co jsme měli novýho klienta, tak já jsem mu s tím samým číslem jako vystavila novej. Protože jo, si mě tam uvolnilo číslo. Jo, že Borka vůbec jako nevěděla, že je nějaký jako rubopis nebo takhle, jo. Jako. Mm. Tak archivace. Archivace, přesně tak. Takže vlastně to je třeba i důvod, proč v rámci společnosti máme to, že umíme jako založit ten dluhopisový nástroj, a pak vlastně jsme schopni ho po té formální stránce spravovat v rámci administrativy, že nikoliv, že bychom měli náhled do účtu nebo posílali platby, ale opravdu jako ta administrativní agenda, aby nějaká marketka fakt jako neskartovala nějaký vrácený dluhopis, nebo věděla, jak se platí srážková daň, že se to třeba zaokrouhluje dolů a tyhle ty věci. Jo. Prostě nebudete jim to prodávat, nebudete jim zvedat telefony v call centru, ale po té administrativní přesně stránce. Tak, jako... Přesně tak. Jo, standardně jako asistentský servis. Jo, a musím říct, že jako to má jako, že když už jsme, já jsem tu službu designovala fakt asi rok, že jsem popsala 150 stránkovou metodiku na to, přesně aby ten zaměstnanec věděl, co má dělat, protože co já vnímám jako největší chybu při řízení firem je to, že prostě ten majitel jako je nějakým omylem je CEO a řekne potřebuji asistentku, potřebuji projekťáka a všichni ví, co mají dělat. Jo, já vlastně najmu lidi, kteří ví, co mají jako dělat. A jo, takže pak jako logicky každý jako teda jako dělá, co si myslí, že má dělat, ale jako reálně jako nikdo jako nechápe, co ta firma potřebuje, nebo si ty lidi jako zjišťují informaci sami, a protože tam jako nejsou nastaveny toky informací nic, jo, že lidi strašně podceňují tu komunikaci, si myslím. A to je taky to, co děláte. Než jste sem přijela, tak jste říkala, že jste byla u klienta, takže vlastně i konzultujete a nastavujete jim třeba nějaký interní procesy. Jo, jo, že vůbec jako se snažím nějak jako tu firmu dát jako do jednoho celku, kde prostě lidi ví, co mají dělat, že když se na něčem domluvíme, tak ano, domluvili jsme se tohle, kdo co kdy udělá, jako vyloženě takováhle základní věc, jako fajn. Chceme dělat tohle, musíme tam pozvat lidi, kdo to má na starosti, do kdy se to udělá, kdo jo, vyloženě jako standardní management. Jo, a většinou v těch jako firmách to patro toho managementu chybí, jo, že tam je majitel, ten CEO, co je na tom svém obláčku, jak je prostě jako chodí geroj, po těch schůzkách, kafičkách, chodí po těch biznesu, dělá třeba i ten biznes. Jako biznes. Jo, ale on ho fakt jako dělá. A pak tam má jako ty lidi s tou lopatou, když to řeknu takhle blbě, a chybí mu tam to manažerský patro. Ten střední management. Jo, protože jako manažeři tak ty jenom jako melou a chtějí prachy, že manažer jako dělá hovno a chce minimálně kilo, že jo. Takže proč bych jako takovýho člověka platil, když ta Máňa přece jako ví, co má dělat. Někdy se to pak nepotká a to někdy se to jako zjistí nepotká, za čas. Pak Máňa prostě skartuje dluhopisy jako o život a jako nikdo jí neřekne, Máňo, nedělej to. To je dobrý. Jo, ale pak jako pak ten ale borec, co vlastní tu firmu, tak on si jako ale vůbec neuvědomuje, že on je za to zodpovědný. Protože pokud on jako neřekl jako lidem, jaký mají práva a jaký mají povinnosti, tak já vlastně nemůžu nic, nemám zodpovědnost za nic, takže logicky to dělá jako ten majitel, má ten majitel, že jo. A jak je to vlastně s tou zodpovědností? Půjču si peníze, já do toho nechci úplně zabíhat, ale přece si společnost nebo ten člověk na svý jméno půjčí ty peníze, sice to je na firmu, píše dluhopisy,
Takhle taky tam je nějaká zodpovědnost. Samozřejmě pokud to nedělám prvopočátku na bílého koně. Tam záží, jak bych to jako popsala. I když podle mě máte dluhopisovou emisi, tak pokud máte nějaký business plán, vidíte, že ho nedodržujete, ani nemáte šanci ho dodržet, tak v tu chvíli byste měl tu situaci nějak řešit. Zastavit to podnikání, říct, hele, končíme, prostě zlikvidníme, vyplatíme prostě těm úpisovatelům prostě, co máme, protože je šance, že ty peníze propodnikám na nulu a nikdo nedostane nic. Jo, což jako se stalo třeba Mečkovi, že jo. Jo, že vlastně tak dlouho věřil, až to propodnikal na nulu. Jo, že prostě neřekl, hele, si v půlce, hele, seru na to. Lepší dám půlka tam prostě tu firmu dám já slušně do insolvence a prostě ať se ty věřitelé vyplatějí a dostanou aspoň něco. Ne, prostě to dotáh jako až jako na tu nulu. Jo, u těch 15 je to problém v tom, že tam máte jakoby ještě tu správu, povinnost ze správy cizího majetku, to znamená přesně jakoby oddělenost, že jste dodržovali investiční smlouvy, že jste přeceňovali to portfolio, že jste nikoho neupřednostnil. Jo, že zkrátka ty peníze jsou pro mě jako jedna jakoby suma, která se vůči všem chová jako stejně. Nikdo nesmí být upřednostněný před někým jiným. Ale líbí se mně to jako investiční nástroj, je to zajímavý, pokud to zase nechci. Určitě to má, určitě to, jako pokud s tím někdo umí disponovat, tak si myslím, že to je za mě jakoby skvělý nástroj, jak nemít to podnikatelský riziko, když to řeknu takhle blbě, že když se něco nepodaří, tak nikomu nedlužím. Ale zároveň by tam měl být jakoby kladený důraz na tu kooperaci s těma investorama. Jo? To znamená, nejsou to nějaký babičky nebo maminky, ale jsou to opravdu jako kvalifikovaní investoři, kterým, jako když jim řeknu, hele, momentálně portfolio má hodnotu takovou, takže jako řeknu, hele, dobrý. Jo, pak je jako docela problém, když pak jako tam do toho ještě nastupuje mezičlánek těch finančních poradců, že jo? Kterým řeknete, hele, teď se prostě nedaří, nevyplácíme provize. No tak poradci řeknou, seš hajzl, to si nás teda pěkně pop a my tě ty investory stáhneme. Jo, takže vlastně pak ty poradci chodí za těma investorama a říkají, hele, musíme ty prachy dát jinam. Jo, jenom prostě proto, že nemají provizi a tím pádem jako ten podnikatel, a přitom ten podnikatel, který by měl jako šanci to podnikání jako dotáhnout s nějakým cost cuttingem nebo s nějakým krizovým řízením, že by to dotáhl bez ztráty kytičky, když to řeknu takhle ošklivě, tak tam do toho jako vběhnou ty poradci, kteří už vlastně jako nejsou placený za to, že tam jako ten jejich klient ty prachy má. Takže ho prostě stáhneme a totálně tím toho majitele té firmy, toho správce investice posereme, že jo. A on tam někdo zbyde, tak hlavně, ať to není ten můj klient. Ten, kdo tam na konci no, zbyde bez těch prostředků. Přesně tak. Jo, takže to je jako... Já jako chápu z druhé strany, proč jako ty poradci jsou jako perzekuovaný za to, že ty klienty do těchhle z těch jako schémat vodě, jo. Protože když jim pak jako firma řekne, hele... Teď prostě, nedostáváme provize, nedostáváte provize, protože na to firma nemá, nazdar, ohrozil bych jako ekonomiku společnosti, tak oni řeknou, no tak my to dáme jinam. Jo, a vlastně takhle jako, to takhle nějaká poradkyně XY, tak takhle třeba má i přístupy k účtům svých klientů a stahuje to za ně. Jo, a tyhle ty lidi by měli na tom trhu nemají co dělat, ty by měli zavřít. To souhlasím. A to jsou na každém trhu takové no. lidi. Takže je to takováhle jako sranda, že vždycky říkám, že i spolupráce s tou distribucí tak je extrémně jako riziková v tom, že spoustu poradců jsou prodavačky a ve chvíli, kdy prostě prodavačka někam jako upíchla X a nedostává za to Y, tak jako pak je schopná ohrozit celý projekt, že začnou řvát, no vypověste nám ty dluhopisy. Logicky, já pokud mám klienta, klient mi koupil si dluhopisy, zainvestoval mi, já jsem si ho zavázal v rámci smluvní dokumentace, že ten dluhopis třeba neodkupuju v průběhu, že opravdu se může vyplatit až na konci. A ten poradce začne řvát, prostě vyplete nám ty dluhopisy, tak logicky jako nevyplatím tě, jako proč bych to dělal, jako ty peníze jsou zainvestované v projektu.
A ty poradci, jako, co už na vás jako dívají, jako, že jste podvodník a že, jako, že vy jako klientům nevracíte peníze a přitom vy jako je nemusíte vracet, vy vlastně bráníte tu svoji firmu, abyste tu investici mohl dotáhnout do konce. A ten poradce, jako jenom kvůli tomu, že nedostává provizi, tak je schopný jako, rozpoutat mezi těma klientama peklo a říkat, že jste podvodník a vy přitom jenom jako se chováte tak, abyste bránil firmu. Tohle to je hrozně zajímavý point, protože s každým, s kým jsem mluvil o tom, že chce nějaký dluhopisy a získat peníze, tak vlastně sen každýho bylo, kdo to pro mě bude prodávat, abych se co nejdřív vlastně abych to co nejdřív prodal. A tady to může být vlastně úplně kontraproduktivní. No jasně, já jako musím říct, jakoby, že jsem viděla, že spoustu jakoby těch firm, co jako narostlo, tak jako skořilo jako na té síti, že jo. Jo, protože pak ta síť jako přesně začne jako... Jednak je strašně drahá a hlavně pak jako má tendenci vás vydírat. Jako za mě není nic horšího, než jako práce s distribucí. To si ty lidi vůbec jako neuvědomují. Vím, že když jsme tohleto řešili... Jo, tak... oni takhle nemůžou šikanovat fondy, to je to nejhorší. Protože když by takhle šikanovali fond, tak fondy pošle do prdele. Ale jinak jsem, co vím, takže když jsme třeba řešili dluhopisy, když já nevím 12% dluhopis, tak třeba ta obsluha toho dluhu přes tenhle ten, přes tu síť jsou třeba jako 3%, který musím odevzdat. Nevím, jestli se to mění. No, nebo chtějí i víc, jo, jako je to úplně zvrácený. Takže já si půjčím za 12, jim dám 4-5, jsem jenom na 17-18. Ideálně každý rok, že jo. Jo, to je prostě šílený, jako ty lidi si jako neuvědomují, že jako ta síť jako je to nejhorší. A že na to musím a když vydělat. Pak jako logicky na to musí vydělat a když jako nevydělávám, tak ale musím bránit zájmy té firmy, to znamená, tam se opravdu jako můžu dostat do rozkolu toho jako řádného hospodáře, že ne jako nám zájmu firmy. Jo, já prostě musím jako bránit jako tu společnost jako takovou, jako proto tam jako je ten jednatel, že jo. Protože to je mnohem větší průšvih, že se firmě nedaří a musí do insolvence. No, ve chvíli tam mám nějakou zodpovědnost právě jako péči řádného hospodáře. Že jste tam prostě měl přepálený jako ceny jako provizí, tak jako proč se to dělal, jako to jste se zbláznil, jako to bylo. Jo, že pak jako je ten člověk jako vystavovaný jako otázkám, jako který jako v té prvotní jako euforii vůbec jako neviděl, že jako že pak jako když začne jako postupem času jako počítat, tak jako zjišťuje, že se jako nedopočítává. Když pak se začne bavit s těma poradcama, hele, jako chtělo by to míň, tak jaký míň, tak jako tak my tě vypovíme a nějaké jiné jako blbec nám jako ty prachy dá, protože takových je na trhu spousta, co ty prachy potřebují. Je ne, pardon, já jsem jako fakt jako extrémně jako tím jako poznamená, že už jako si z toho jako musím jako dělat jako trošku srandu, jo. A jako tím, pro ty prostě poradci jako spoustu jich, co jako se věnuje tomuhle z tomu, že nejsou poradci, ale prodejci, tak jako fungují jako na základě jednoduché matematiky. Jestli mám někde 4, 6 nebo 8, jestli je to, jestli je to jednou, nebo jestli je to každý rok. Dobře, pojďme zakončit něčím pozitivnějším. Nějaké služby nebo něco, co děláte, jsme si vlastně jsme prošli. Tady, to jsme asi tady jako je ještě vyčerpali něco? Do zdrcujícího detailu, si myslím. Tak já doufám, že jsme přinesli nějakou zajímavou hodnotu. Já taky. Že jsme, doufám, lidi nevyděsili. Asi ne neotrávili, ale nevyděsili. Ale já si myslím, že... Já bych byla ráda, kdyby byli lidi vyděšení a fakt jako přemýšleli nad tím, jestli to vůbec chtějí. A nebo jako jestli nejdřív něco vybudou za svoje a pak jako až zjistí, že vlastně něco vybudovali za svoje a že jako dokázali to uřídit, takže se pak jako vrhnou třeba jako do druhého podnikání, který jako zkusí zafinancovat těma cizíma penězma. Nemám co dodat. To si myslím, že je super přání. Jirno, děkuji vám za návštěvu. Jo, moc ráda. Naschledanou.